za chvilku mi bude patřit celý letiště, jo, jdeme na to. To jsem přehnal. Tak, teďka se semka policie nedostane. Co tady děláte? Proč jste semka vyjeli autem? Vy to asi nechápete, co? Tohle je přepadení. Tak, teďka budete dělat všechno, co řeknu. Budete mě hezky poslouchat. Jinak to tady všechno rozstřílím. Dobře, hlavně nestřílejte, uděláme všechno. Tak, jak vidíte, tak jsem krásně zablokoval cestu, takže tohle letiště teď ovládám já. Teďka mi patří. Takže všichni na zem okamžitě! To je krása, prostě konečně léto, vedro. No tak jsem nahodil trošku letní outfit, no tak co? To je paráda. Počkat, však mám volno. Proč mi fungují moje mývalovské superschopnosti? Jak kdyby se teďka něco dělo? Mladíku, na co se tam koukáš? Já nevím, to vypadá jak nějaký přepadení. Fakt jo, tyjo, to dávaj asi v tom kině, ne? Tyjo, to asi si zajdu do toho akčňáru, když mám dneska to volno. To není žádný film, však to je tady kousek, to je přepadení, to je live stream. Cože? Počkej, jak to myslíš? No tamhle, zrovna ho přepadávaj. Co? Ale ne, zrovna umím volnu. Okej, v klidu, Junglesy, v klidu. Ale ne, však já nemám svůj super hrdinský oblek. Rychle, Junglesy, musíš nahodit speed mod. Okej, to nestihnu, tohle rozhodně nestihnu a to letiště bude přepadení, nebo já nevím, co tam vlastně dělají. Okej, budu to muset udělat jinak. Počkat, proč to nefunguje? Tohle má prostě fungovat. A teďka ne? Co? Ale ne, jsem asi se zmrzliny nějaký vyždímaný. Okej, udělám to jiným způsobem. Okej, jsem naprosto ready tady ukázat těm troubům. Začne toho Jungle Slocket, jdeme do útoku. Teď jim ukážu to, jak se Jungle postará o záchranu letiště. Takže super hrdina Jungle se hlásí do... Co to? Počkat? Jak je tohle možný? Pane policisto, vy jste ho jako sundal? Vy jste se tady o to postaral? To já nemladíku, ale přišel jsem nějaký superhrdina. Proč je tady pořád nějaký superhrdina v Brookhavenu? Zase mi to nandal. Cože? Jaký superhrdina? Však já jsem přišel až teďka. No mladíku, tak to tady asi máš konkurenci. Tady by měla být gangová konkurence, a ne superhrdinská. Cože? Takže přede mnou semka přišel nějaký superhrdina a udělal za mě tu práci. To snad ne. Počkej, kdo to jako je? Tady jako v Brookhavenu je nějaký nový superhrdina, o kterým nevím. Jak je to možný? Tak se mějte, pane policisto. Jo, asi už nebude potřebovat tvoje služby. Cože? Mě tohle živí! Však tohle je moje práce, zachraňovat Brookhaven, i když to dělám teda zadarmo. Okej, tohle není možný. Takže semka přišel přede mnou, on je to normálně vyfoukl ten job. Musím to zjistit. Přemýšlej. Co kdyby se prostě napil na kamery té posilovny a mrknul se na to, jestli semka fakt přišel nějaký superhrdina, anebo je to nějaký fake scam, anebo další věc. Tak jo, pojď mi. Jungles Hacker se do toho teďka pustí. Takže se samozřejmě mrkneme do záběru a podíváme se, co je to za superhrdinu. Co je to zač? Už to chytám. Tak jo, jsem napojený na kamerách Brookhavenu. Počkat, to vozidlo už je vevnitř, takže ten lupič už je tam. Takže teďka musíme jenom počkat, kdy ten superhrdina přijde, protože přišel přede mnou a vyfoukl mi tenhle job. Takže tady asi někde bude. Co to? Viděli jste to? To vypadá... To je... On umí lítat? On prostě přistál, to je nějaký skokan nebo letec nebo co? Co to je? To vypadá fakt úplně jak nějaký superhrdina. Okej, zkusíme si ho trošku zoomnout. Okej, není tak svalnatý jako já, ale dobře. Okej, jsi skočil dolů a asi se chystal do útoku. Počkej, co tam dělá? Musím to zoomnout. Co to tam pije? On tam pije nějaký speciální pití. Okej, tak to, že by mu to přidávalo nějakou superschopnost. Cože? On to zahodil. Aha, to jsem si nevšiml, když jsem tam byl. A teďka běží do útoku, teďka běží zachránit tu stanici. Takže takhle to je. Okej, budu muset rychle najít tu věc. Schovám počítač, jdeme tam. Co? Však tohle je plechovka od Coca-Coly. Však to je normální plechovka. On jako pije kolu. Okej, máme první indici. Samozřejmě Sherlock Holmes, teda Sherlock Jungles, na to přijde. Okej, ale co se tak koukám, tak už mám po práci. No nic, asi jdu domů. Dneska prostě budu hrát Roblox. No, stejně jsem dneska měl mít volno. Nejlepší bylo, kdyby se aspoň mohl napojit na ty kamerové systémy tady toho letiště, jenže to samozřejmě nejde, protože to je ilegální. Ne, že by tamhle to ilegální nebylo, ale chápete, že jo. Potřeboval jsem zjistit, co je to za superhrdinu. To byl zase den. Tak jako dneska jsem ani nezachránil Brookhaven, neměl jsem to teda v plánu, ale když už se něco naskytlo, tak mě prostě jako někdo sebral job. Mami? Mami, kde seš? Mami! V džungli je, ty zrovna papím, ježiš, to je porodička. Ahoj, mami, jak to jde? No spíš jak tady tebe, ne? Myslím, že mami se chvilku tady vyvalím. Dneska to bylo fakt šílený, mami. Co se děje, džungli? Ale nic, mami, prostě mi někdo bere moji práci. Prostě já tady snad ochraňu Brookhaven a najednou se někdo zjevil a bere mi můj job? Džungli, uklidni se, dej si taky kolu. Ach, to já miluju, to je porodička. Jo, já taky miluju kolu. No dobře, dám si taky.
Mami, mě ta kolaně nezvedla náladu, jak jsem naštvaný, prostě někdo mě bere mojí práci. Džengli, tak co, kdybychom dneska leželi celou dobu jenom ve věřivce, to je co? Mami, víš co, já jdu hrát Roblox, díky, ale já se musím uklidit chvilku, prostě si chvilku musím zahrát ten Brookhaven, trošku Bobloxík, co kdybych trošku utratil Robuxíky, no to je věc aspoň, vezmu pár Robuxů a utratím je, jo, to mě rozhodně uklidní, já jdu si zapařit. Ale ne, už zase něco děje. Moje mývalovské superschopnosti zaznamenaly v okruhu jednoho kilometru nějaký velký nebezpečí. Ok, měl bych tam rychle jít. Počkat. Čichám nějaký oheň. To bude asi nějaký požár. A konečně je čas na džunglese. Musím tam rychle běžet a to fakt jako extrémně, než mě předběhne ten šílenec. Dělej. Džungli! No mami, co je? Já teďka hrozně spěchám, aby mě někdo nepředběhl. Džungli, co pak jsi nějaký závodník nebo co? Mami, to teď neřeš, prostě rychle běžím, jo? Doufám, že nevadí, že na chvíli zmizím. Čau. Dělej. Džungli si, nahazuj ultra rychlý speed mod, ať jsi tam rychle, jsi ten superhrdina, dělej. Já si z toho džungli jednou povinu, to je pořád něco. No ne, to už doma do výřivky. To je porádičko, no skonečně toho si dělat nebudu. Ale ne, hoří mi barák, nemůžu se odsud dostat, pomoc, ano, počkat. Ne, ty schody jsou v plamenech, já se odsud nedostanu. Počkat, co kdybych šel na balkon. Ne, ten je taky úplně v plamenech, já se odsud nedostanu, já umřu, pomoc. Dělej, džungl si. Ale ne, fakt tam hoří, ten dům je úplně v plamenech. Ne, já se samozřejmě neraduju, ale raduju se, že konečně tahle záchrana je na mě a nechce mi to vzít nějaký zase trapnej superhrdina. Tak jo, jdeme na to. Co to? Ale ne, to jako už je tam zase ten superhrdina. No moment, to určitě není možný. Počkat, to je fakt jako vevnitř? To snad ne. Ten superhrdina to je fakt jako hasí. To ne, on mi zase bere práci. A ty jsi mě zachránil superhrdinu, díky moc, ty jsi snad lepší než Jungles. Tak takovýho superhrdinu jsem ještě neviděl. Co to? To je jako fakt? Někdo mi normálně fakt bere práci? Normálně teďka zachránil tady celý barák. Ne, že bych se nějak zlobil, samozřejmě čím víc superhrdinu, tím líp. Ale co když je to nějaký zlou nebo něco, měl bych se ho totálně hnedka proklepnout. Zatím teda udělal samý dobrý skutky. Ale co budu dělat já? To jako můžu superhrdinství hnedka pohvězdit na hřebík. Co když bude lepší než já? To nemůžu dovolit, to rozhodně nemůžu dovolit. No nic, já se bojím. Já jdu radši domů. Už mě Brookhaven nepotřebuje, už asi nejsem potřebný. já budu hrát prostě Roblox, no, tak budu prostě hrát Roblox a to asi všechno, co budu dělat. To je jediný, co mi tak zbývá. No a tak co, no, tak se prostě dám na malování, budu kreslit, to taky je určitě hezký, ne, to, já to nedám. Mami, proč máš to superhrdinský kápě? Džungli, tak pamatuješ, jak jsem měla zlomený ty ruce, jak jsem to za tebe mohla vzít, tak jsem si říkala, že si to vlastně vyzkouším. Počkej, jak myslíš, že vyzkoušíš, cože? No, že si to kápě obleču, sedla jsem si na koučík a koukala na seriálky a říkala jsem si, jak by to bylo fajn být superhrdina. No a mami, můžeš mi vysvětlit, jak to, že u toho tak dýcháš, proč jsi tak zadýchaná? Ale Džungli, víš, jakou práci to dodáš do toho nesoukat? No to dává smysl, no, když nic neděláš a podáš jenom ve výřivce. No mami, já jdu hrát Roblox, protože jsem zklamaný, zase ten superhrdina mě převezl a zase to vzal za mě, takže já jdu hrát Roblox. A Džungli, já půjdu nakoupit rohlíky, chceš ještě něco? Ne mami, já budu hrát Roblox a já nemám vůbec hlad, je mi šoufr z toho, jakže mi tady někdo bere práci. Ach jo. Tak jak dlouho tady budu čekat? Jako tady nějaká šilená ženská stojí s tankem a já nemůžu je dál. Dýry. Ženská pitoma. A prosím tě, nezblázni se, no. Tak jsem trošku zapomněla, no. Ježíš, pozor, jedu. Ježišmarja. Ježíš, ještě jsem vystřelila. No tak, dobrý, no, tak já se omlouvám. Doufám, že v tom obchodě něco zůstane. No, takže tohle je jediná ženská, co má tank. Myslím si, že ještě ráda mi ho navalí. Tak, pojď. Dary. Paninko, já bych od vás něco potřeboval. Co potřebujete? No, je to jednoduché. Okamžitě mi navalíte ten tank a nic se vám nestane. Co prosím tě, jeden šumejde? Tak tohle jsem radši neslyšel a říkám ještě jednou. Navalíte mi tamhle ten tank, no a nic se vám nestane. Žádný tank nedostane, jsi to koupit rohlíčky pro Džungli, jo. No dobře, ty bláznivá ženská, řekla jsi to sama. Já už ani nebaví hrát ten Roblox, prostě úplně z toho bolej moje mývalovský očička. Radši půjdu cvičit, nebo, co to?
Ne. Proč moje zase tady ty signály říkají, že se něco děje s mámou? Ne, počkat. Jako máma je v ohrožení, máma je v nebezpečí. Musím ji rychle zachránit. Jungle si dělej. Jestli je něco s mámou, tak to je průšvih. Co když nemám je o život? Dělej, Jungle si, musíš se tam dostat dřív, než se něco stane. OK, dělej. Nahoď speed mod. Počkat, co to? Proč na ní míří zbraní ten šílenec? Mami, co se to děje? Cože? Jako ty mě zastřelíš kvůli tomu, že ti nemám tank? No dobře, jak myslíš? Vypadá to, že se nedohodneme. Možná jsem to přehnal. No, radši zdrhám do auta, rychle! Ale ne, mami, ne! Cože, mamka to schytala! Ne, mami, proč ty však šla jenom pro rohlíky? Mami, prosím, že budeš v pořádku. Ty na ní něco šimrá. Co? Mami, ty jsi v pohodě? Proč bych nebyla džunglí? Mami, ty tě střelil přímo do hrudníku. Ach, jo džunglí, no tak jo, jdeme s pravdou ven. Hej-ja! Mami, takže my jsme teďka jako dva superhrdinové? No tak to odpovídá, pořád jsem si říkal, po kom mám ty superschopnosti. No džunglí, tak po svým blbým moci fakt superschopnosti nemáš, ten je prostě neschopný. Okej, mami, teď se nabízí jenom jedna možnost. Jdeme chytnout toho lumpa, co tady řádí, chtěl ti ukrást tanka, střelil tě. Jo, džungli, jdeme na něj. Tak jo, mami, jsi připravená? Jo, džungli, ještě udělám tohle. Tak ještě tady zažehnu. Co to, mami, co to máš? Džungli, já nejsem lidé, jaká superhrdinka. Tak jo, mami, superhrdinská dvojka jde do útoku. Džungli, ty jsi jaký rychlej. Superhrdinská dvojka jde do útoku. Již od prvopočátku Brookhavenu tu byla kriminalita a zločinci, kteří chtěli nezákonně vydělat peníze. A o to jsem tu byl já, Jungles. Superhrdina, který měl za úkol ochránit Brookhaven před zlem. Byl jsem něco jako Superman a Spider-Man dohromady. Až na to, že vůbec, protože jsem byl mýval. S každým zlem jsem si musel poradit, i když někdy to byl teda opravdu velký oříšek. Nikdy jsem nepovolil a vždy okamžitě běžel na pomoc. Jo, někdy to byla fakt makačka. Jo, a někdy se mi ani nechtělo, ale stejně jsem musel. Náramně se mi v tomhle dařilo až do té doby, než se objevila ona. Jo, moje máma. Junglesova máma. Superhrdinka závislá na Coca-Cole, sledování televize a hlavně výřivce se pustila do toho nejtěžšího povolání, a to ochraně Brookhavenu před zlem. A to samozřejmě jen pro dobro lidstva. Super Junglesova máma. Ale ne, něco se děje, přímo v Brookhavenu, moje mývalovský super schopnosti zase něco zaznamenaly. OK, ale teďka na to nejsme sami. Mami! Ne, džunglí, co se děje? Mami, teďka musíme jít do akce, konečně, služba volá, mami, služba volá. Co to? Džunglí, víš o tom, že když si dám ten oblek, to v tom věřím, že to je ještě lepší. Mami, to je dobře, že už máš na sobě super hrdinský oblek, jdeme do práce, Brookhaven volá, Brookhaven je v nebezpečí a jdeme ho ochránit. I co? Já jsem se teďka naložila do vody. Jo, já vím, mami, nějakou oběť to vždycky musí odnést, takže jdeme na to. Já nikam nejdu. Cože? No říkám, teď jsem se vyvalila do té věřivky a v tom obliku je to ještě příjemnější. Mami, ale takhle to nejde, musíme zachránit ten Brookhaven, kdo jiný bude ochraňovat? A navíc teďka jsme na tu dva? No právě, džunglí, teď jsme na tu dva. Tak teďka to máš na starosti a příště zase já. Co? Já jsem myslel, že si budeme pomáhat, takže si budeme střídat. A zase já jsem tady celou dobu ochraňoval Brookhaven a máma to zase nechá na mě. Toto video je u konce, bráško, ale nemusíš být smutný, protože jestli se ti líbí série Junglesových příhod, tak tady máš celý playlist. Playlist se všemi videí Junglesových příhod. Tady je když tak nějaké random videjko a tady je můj druhý kanál, kde také natáčím Roblox a budu rád, když to budeš odebírat a sledovat další Robloxový videjka. Zatím se měj, bráško.